Ahoj, já vás zdravím u dalšího videa a už na start se strašně omlouvám, že jsem si dala takovou pauzu. Ale mám k tomu hned dva dobré důvody. Za prvé, pořád čekám na okno a tudíž vlastně nic nestavím. A za druhé, jsem minulý týden nastoupila do Albatros Media a byla jsem od pondělí do pátku v Praze. Víceméně jenom pracovala, spala, potkávala nové lidi, nasávala nové informace a neměla jsem jako vůbec pomyšlení na cokoliv jiného. Neboť nemám nic nového k reportování, tak jsem se rozhodla, že tohle video bude o knížkách a protože ve čtvrtek 11. května vychází nová knížka Jua Nesbeho, na kterou už mám nachystanou mezírku ve své knihovně, budeme se bavit o 11. dílu série s komisařem Harrym Hoolem. Já jsem se s Juem Nesbem setkala, když jsem začala pracovat v knize Zlín a je to taková moje srdcová záležitost, protože odstartoval celou moji kariéru mimo knihovnický svět, ve kterém jsem se pohybovala předtím. A já jsem tenkrát nebyla vlastně vůbec čtenářem detektivek. Četla jsem jenom Keplera, ten se mi nelíbil. Pak jsem zkoušela Jussi Adler Olsena, ten byl dobrý. Larsona toho jsem úplně přeskočila a dívala jsem se na filmy. A patřím k té skupině lidí, kterým se líbí ta verze s Danielem Craigem. A tak jsem se pustila do Nemesis víceméně z povinnosti, protože jsem věděla, že ta série je dlouhá a že nějakou dobu se mnou zůstane, je třeba jakoby znát a chápat. A musím říct, že mě strašně překvapilo, jak hrozně se mi to líbilo. Jua Nesbø má stejně skvělé zápletky a stejně zajímavé vrahy a stejně fascinující sociální témata jako jiné severské detektivky, ale kromě toho, že je opravdu mistrem dialogu, tak ještě vyhrává na plné čáře právě se svojí hlavní postavou Harrym Hoolem. Harry je vrchní komisař na oslovském policejním ředitelství, a tak je to alkoholik a člověk, který je totálně závislý na svojí práci, což mu dost stěžuje život. Navíc má taky dost komplikované osobní a milostné vztahy a je to chlapík, se kterým byste hrozně rádi šli v pátek večer na pivo a pokecali si a možná byste s ním šli i na koncert Slipknotu, ačkoliv vlastně vůbec nefandíte metalu. Pokud se detektivky od Jua Nesbeho ještě nečetli, tak bych vám chtěla říct, abyste to udělali, protože si myslím, že vás to dostane, že je to fakt jako jiné, že je to jako výjimečné a že i já jako nedetektivkář tak jsem tomu úplně propadla. A můžete začít víceméně odkudkoliv, protože každá ta knížka má jakoby nějakou uzavřenou detektivní zápletku. Nicméně pokud chcete sledovat i ty vedlejší zápletky a nějaký jakoby vývoj toho Harryho života, tak mám tady pro vás pár tipů, odkud začít. Logicky můžete začít prvním dílem, který se jmenuje Netopír a odehrává se v Sydney. A po něm následují Šváby, kteří se odehrávají v Bangkoku. Takhle budete mít možnost sledovat celý ten Harryho život a celý jeho vývoj. Nicméně musím vás upozornit, že ty první dva díly jsou podle mě oproti zbytku série trošičku slabší, když pořád vynikající, ale autor se vypsal až kousíček později. Variantou číslo dva by mohla být Červenka, což je třetí díl a začátek takzvané oslovské trilogie, čili série, která se odehrává přímo v Norsku a kde je vedlejším jakoby leitmotivem pašování zbraní a také, no a teď nevím, jak to říct, abych to jakoby neprozradila. Řeší se tam Harryho kolegyně a taky Harry potká svoji životní lásku, která se vlastně potom line dál celou tou sérií. Červenka už je opravdu jako vynikající, skvělá věc, ze kterou neuděláte chybu a nemůže se stát, že byste si řekli, tak ten Nesbø jako není pro mě, protože Nesbø je prostě pro všechny. Pokud je to pro vás ještě pořád moc knížek, můžete taky začít od Sněhuláka. Sněhulák je z celé té série asi nejsamostatnějším románem, který můžete fakt číst úplně jako solitér, o čemž svědčí i fakt, že se letos na podzim dočkáme premiéry filmové adaptace, ve které si zahraje Michael Fassbender. A zároveň Sněhulák startuje novou kapitolu Harryho života, která potom pokračuje v Levhartovi, v Přízraku, v Policii a samozřejmě pak ještě v Žízni. Takže taky by mohl být dobrým startem a dobrým úvodním dílem, ve kterém se seznámíte s Harrym Hoolem a stanete se Hooleovcem a už to budete fandit až do konce života. No já už se těším společně se všema, kteří čtou celou tuhle sérii na čtvrtek, až budu mít svého papírového krásného Harryho Hoola doma, protože já jsem Žízeň samozřejmě už četla a můžete si na blogu přečíst recenzi, pokud jste tedy čtenáři, pokud víte, co se dělo v předchozích dílech a budete mít nějaké povědomí o té návaznosti. Já vám nebudu prozrazovat, jenom řeknu, že mě fascinuje, jak si dokáže po 11 dílech
nezbe udržet tak vysokou laťku, tak dobrou úroveň, že vlastně nemůžete být zklamaní. Nemůžete si říct u nějakého nového dílu, že byl jako horší než ten předchozí. On je pravda, že třeba Sněhulák trošičku vyčnívá, ale jinak je to fakt jako kvalita od začátku až do konce. Příště už se snad přihlásím se stavbou knihovny a vy se zatím mějte, přečtěte si Huleo, napište mi, jestli se vám líbil. Vůbec teda nepočítám s možností, že by se vám nelíbil a uvidíme se zase příště. Tak ahoj.